Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. V tomto videu se podíváme na takový úžasný usměvavý tančík, který se dá aktuálně od včerejška opět sehnat, ne koupit, spíš samozřejmě jakože i v bednách, jedná se samozřejmě o smešera. Uh, 15 kontejnerů, 15 000 goldů, 3% drop chance a já bych hrozně rád potkal toho Ivana, který ho napadlo dát Smashera opět do bedniček, protože vlastnoručně bych se mu postaral o vazek a ať se takovýhle opice dál prostě nemnoží. Uh, já nevím, to bylo keců na Discordu, VGčka, ve VG vidí, že prostě tenhle tank, tenhle ten tank spolu s anilátorem nebudou jako dávat tak často k získání. Jak dlouho to je, co jsme otvírali na streamu uh, Beny na Smashra? Dva měsíce? Tři měsíce? Každopádně, kdybyste teda hodně chtěli uh, Smashera, což je samozřejmě nejlepší tank ve hře, a chtěli tím pádem naprosto jako prohrávat i v šestkách, i v sedmičkách, protože ten stroj není samozřejmě schopný vůbec ničeho, tak uh, můžete samozřejmě gamblit, přeju vám všem hodně štěstí, dopředu vám říkám, ne, ne gamblete, kašlete na to nevím, mám skoro říct, že i radši ty prachy do beden, radši hoďte tady do členství, nebo do jakýkoliv jiného prostě subu, nebo donatu na jakýmkoliv kanálu, nebo ty prachy hoďte do kanálu, nebo dejte nejbližšímu bez, proti bezdějákovi, který ho potkáte na ulici. Takže tak, v tomhle tom videjku si zahrajeme tři po sobě jdoucí bitvy, ve kterých si ukážeme, že tenhle tank úplně, úplně na hovno, nedá se s ním absolutně zahrát a právě proto by se o něj nikdo neměl pokoušet. Vybavení vidíte, statistiky, Mm, velmi špatný na tom tanku, podle mě, jako pokud Super Unikum nemá na Smash, tady aspoň 3k, tak naprosto seriózně to je, je špatný výsledek, takže jsem zvědavý, jestli se nám tady těma třema bitvama pomůže, uh, ne, pomůže, podaří ten průměr aspoň malilinko zvýšit, no a jestli ne, tak aspoň tady bude krásně potvrzeno, že uh, to je nejhorší prostě tank z hry, easily. Tak, protože mám nejhorší tank ze hry, tak si zapnu uh, booster na kredity, protože samozřejmě nejhorší tank ze hry vydělává jako prase, no to, že to je sedmička. A pravděpodobně, teďka si podávám s myšlenkou, protože jsem top tier, mám proti své šestky, uh, proti komu budu bezmocnej. Asi tak proti, asi tak proti úplně všemu budu, ne, budu, budu bezmocnej. Uh, ok, uvidíme, no. Takže, náš panter mě zlačí, to je moc hezký. Já se předmířím sem do týhletý, na tenhle ten crossfire, nebo až možná na ten další crossfire. Až do týhletý uličky si před, se předmířím. Mám samozřejmě naobitý hečko s kalibrovkama, nějakých 100 mm pene. A doufám, že tady pojede nějaký, nějaký pán na holení. KV2, střevo, oni pojedou, já věřím tomu, že pojedou. To střevo vypadá, že pojede, jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Škoda, že se mi jde spod, tak 3, 2, 1. Škoda, škoda, že se mu trefil to hečko na tak špatný místo. Říkám, ten tank je absolutně, absolutně bezmocný. Nejstranně schopný one-shotnout šestku, to co je. Každopádně, tamhle jedou další pánové na holení, Panther a Husička, takže to já se už pokusím teda je balancnout o něco lépe. Tak, Panther husa. Pojedou nebo nepojedou, hoši, no tak, nebojte se. Já jsem chtěl to hečko, já prostě nebudu střílet APčka. Budu sabotovat střílení APček, tak každopádně tadyhle uh, jsem byl naprosto bezmocný proti tomu Panterovi. Nebo bych měl říct, že on byl bezmocný proti mně, a to určitě ne, to určitě ne, přece, přece Panter takový, takový dobrý válečný strojby přece nebyl nějak jako outplaynut vymyšlenou KV2 rozbitou posunutou na tier 7. No, a každopádně ta husa tady má pořád podle mě jako až moc HPček. Jakože až moc, podle mě nepotřebuješ 14 HPček. Tak, 500 je o dost lepší. Tak a teďka, protože ten tank je tak špatný, že nemáte ještě ke všemu žádnou pohyblivost, tak úplně bez problému. Tady dostanu další ránu od té husy, každopádně skóre 0 3 1 3, dopnu tady střevo, děkujeme. Tak a teďka, i když tady tu bytu jako docela pěkně prohráváme, tak pořád jsem si docela jistý, že pokud to nějak neprodám, tak to bude W. Tady mi bohužel chybí gun depresa, že já se tady zkusím najít nějaký. Tak. Dobře, dobře, ok. Špatná rána z mojí strany. To pantera jsem měl zabít. No ale tak co už, najedu si sem a... KV2 kouká, kv mě může teoreticky hečkem splešnout, takže bych se měl dát docela pozor. A tady bylo krásně ukázáno, jak je tenhle ten tank vlastně úplně špatný, úplně k ničemu. A i plebící v tier 6 a 7 tancích vás uh, naprosto, naprosto rozmládí. Takže dokoukáme tadyhle tu clown parádu, Předpokládám, že Dicker dostane buď od té KV2, nebo od toho sučka totální rektáž, podobně jako tady VK, který to bude mít hodně rychle za sebou. No a předpokládám, že ten Vickers teda to nebude nějak moc protahovat a budeme se moc vrhnout do uh, další bitvy, kde vám ukážu, jak je tady ten stroj extrémně, ale extrémně zbytečný. Ten Dicker tady možná zabije toho Pantera, nezabije a KV2 teďka zabije toho Dikra půc, takže tak a jdeme do garáže, jdeme se zahrát další bitvu s tím letím skvělým, úžasným, nejlepším a parádním nádherným tankem. Uh, první bitva, nevím kolik jsem měl damage, myslím si, že třeba tak možná ani ne 2000, uh, to nám za chvilku prozradí damage mod přímo tadyhle v tomhletom čísle. A... Uh, ukáže se tam ta bitva v tom, v tom Očividně neukáže, nevím, ne, nevím, co, jo, ukáže, 2400 damage, OK. To byl podprůměr, opravdu velký a hold s tak špatným tankem se jako blbě dá nastřílet, takže pokusím se teďka nastřílet třeba aspoň uh, 2403 ať uh, dokážu jako aspoň něco málo v tady tom videjku, přece že jsem špatný hráč se špatným tankem, takže uh, to si přímo říká o další tragickou bitvu. No najdu se sem někam na co tady můžu probít hečkem. Opět tak nějak skoro všechno, ale protože tenhle ten tank moc špatný a já jsem moc špatnej, tak a se to asi nepovede tamhle Emil, který ho nevidím. Spotl mě, spotl mě, takže bojím, protože Borsik, ale možná když bych mohl zkusit blindnout keř na toho Borsiga. 3, 2, 1, puc. Tak těžko říct, jestli jsem trefil nebo ne. Jestli ne, tak to zjistíme hnedka v moment, kdy se ten uh, Borsik spotne. Buď bude mít 1100, anebo anebo bude mít fakt málo, a není tam. Naše Naš Defender 28 se říkal: na něj, tak jede na něj. A já říkám tamhle, na Borsiga, na něj. Takže 1050, děkujeme, další na holení. Tak, a co teďka uděláme? Jelikož mám furt takhle špatný tank, který není ani schopný one-shotnout tank, prostě jenom 1050. Tra, fakt trapn. Nemohl dát těch těch 1100 rovnou. No, každopádně, tady je Joch a tomu se taky pokusíme vysvětlit, že mám prostě o dost lepší tank, než má on. Vlastně nemám, teď můj tank je vlastně úplný odpad, co mluvím. Tak, každopádně, já na ně nemám ránu do boku, takže si počkám, až na ně budu mít ránu do boku. Co se děje právě teď? Koupulku, půlc, nazdar, tak, ten Indian Panzer mě bohužel farmí zezadu, protože jsem prostě hrozně špatný tank, který nemá žádný armor, takže absolutně uh, nepřipadá v úvahu, že by jsem něco bouncnul. Samozřejmě, tamhle je to VTUčko účko nahoře, který já bych hrozně rád teda popravil. Mám chuť naposlat blindshot, ale nebudu tam posílat. Nevím, kde je ten, uh, to VTUčko, účko nechci zbytečně přijít o ránu. Spíš si počkáme, až mi třeba ten Joch spotne. Uh, toho Indiana, což by mohl být značně teda juicy cíl, jelikož má ještě nějaký HPčka. Tak, půc. Bouncenul jsem ho. Tak špatný tank, že ani nejste schopný trefit uh, se 150 cm, uh, se 150 mm dělem uh, tank do boku. Bo ne, trefit, já jsem ho trefil a probít. Takže absolutně nechápu, proč by tenhle stroj vůbec jako někdo hrál. Tak, a opět tady bude krásná ukázka toho, jak je ten tak špatný. Prostě proč jsem ho nemohl highrollnout a zabít ho? O <laughs> je opět další špatná hra se špatným tankem. Dokonce necelý 2400 damage. což je naprosto šílená ostuda. Já se za to stydím, já se omlouvám, že. Um, Hero tak velice špatný tank, že s ním uh, nejsem schopný nastřílet 8000 damage každou bitvu. já se uh, velice omlouvám. Tak další bitva, tady už máme konečně osmičky, takže konečně tady bude opět nádherně demonstrovat, jak je tenhle ten tak úplně zbytečný. Nejen proti šestkám, ale proti osmičkám, jak by smet. Takže můj plán je takový, najedu si na balkónek, i když to asi ne, protože nemám dostatečnou pohyblivost a můj cíl je s tím tím tankem umřít samozřejmě něco nejrychleji. Takže já pojedu rovnou tady někam doleva a Uh, problém je, že tam potkáme ty heaviny, ty heaviny se budou dosla blbě probíjet, mají tam smashera, mají tam IS 6, mají tam Tigra P, což jako vlastně nemusí být takový problém, protože přece jen mám hečka, který jsou sice hrozně špatný a nemají vůbec nějakých 100 mm pene, ale uh, můžu těma hečkama aspoň splashovat ty enemáky, případně nějakých 275 pene heaty, což je taky hrozně málo na sedmičku. Na sedmičku hevinou mít skoro 300 pene na hýtu je opravdu zoufalý a Mm, já bych tenhle ten stroj prostě absolutně jako nehrál. Fakt fakt to je úplně úplně ztráta času. Tak, výborně tamhle nějaký klučina. No, Tak to je tak špatný tank, že ani nejste schopni probít sedmičkový TD. To je prostě opravdu štílená tragédie. Každopádně, tady to vypadá, že na tenhle ten tank umře už jenom z jednoduchého důvodu, že tu mají lepší tanky než my. Tak, ideálně teď bych to chtěl rád nutý šestky 6 za 500, aspoň furt lepší než drátem. Tuhle tu chvíli, já bych hrozně rád, hrozně rád jsem chtěl kr krsnout tam do toho openu, což se mi bohužel nepovedlo. Každopádně, tamhle Isuna. Tamhle je Isuna. Tamhle Isuna. A umřel jsem. Takže o, já si myslím, že to je nádherná ukázka toho, jak je Smasher totálně zbytečný. Uh, tank, pokud někdo z vás říká, že Smasher jako dobrý tank a že to je jako zábava s ním, tak si to říkejte klidně, myslete si to. Uh, hold se lepší hráči než já, já vám to nemám za z... já vám gratuluju. Uh, hold, ne všichni hráči můžou být natolik dobrý, aby byl schopný se, se Smasherem zahrát. Já jsem přesně ta ukázka toho víkendového klasického, tragického, smutného hráče, který prostě není schopnej v té videoře zahrát uh, žádnou dobrou hru, žádný staty. Takže. Takže tak. Uh, takže tohle to by bylo teda videjku se Smasherem, uh, s nejhorším strojem ze hry. Uh, můžeme určitě napsat do komentářů, co si vymyslíte o nej to, tomhletom nejhorším tanku ze hry, jestli ho máte, uh, kolik tisíc, desetitisíc korun jste utopili v získávání něj a to je asi tak nějak všechno. Moc krát děkuji, že jste koukali, hoďte palec nahoru, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte napsat komentář, napsat, dal jsem to celý klasicky, anebo právě nějaký váš insight ohledně tohohle super tanku, nezapomeňte čeknout popis videa pro všechny potřebné odkazy, Discord, Instagram, Touch Gear, Good Like, všechno tam najdete. Moc krát děkuji všem členům za podporu, vám za koukání a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím fantasticky a ahoj.